Ahoj, opět se hlásí doktor se dalším dílem ze hry Reworld a z našeho Let's Play z DLC Ideology a s našimi gurmány z bažiny. Tady u Lidožrouta, tady v kolonii u Lidožrouta jsme se trošku rozšířili, máme dvě vodní elektrárny. Máme nového čtvrtého člena, je jim Janička a trošku jsme reorganizovali naši skupinu. Už ji přišel o funkci kazatela, protože je absolutně sociálně neschopen. tuto funkci dostala Michala, takže jo, máme tady nějaké zásoby, je zima, tuhá zima, minus 26, 5 hodin ráno, to je teda nechutný. Janička má pokoj zde a tady stavíme ošetřovnu, takovou nemocnici. A jo, tady budou zásoby. Mám tady udělanou střechu. Zóny od rozšířit bez střechy. Ano, mám to tam. Takže tak, tady se mi postaví světla někdy možná. Co jde dělat, Janíčka? Těžit, nepřinášet ocel, výborně. Tak a jo, začíná se nám to tak nějak hezky šířit. Tady máme nabodnutou první lebku. Na bodec a tady jsem si říkal, že bychom do budoucna, jakmile budeme mít dostatek kolonistů, dostatek gurmánů, tak bychom mohli zotročovat nějaké ostatní. A takový ty nepohodlný, ty, který nesníme, tak zotročíme. Ty, který jsou dobří, tak ty přesvědčíme, aby se k nám přidali. Pokud to chtít nebudou, tak je sežereme. A ty špatný, ty zotročíme. Pokud se to nepovede, tak je sežereme. Tak. A potřebujeme dřevo asi, že jo? Já nemám vůbec žádný dřevo. No to je furt s tím dřevem tady. Člověk furt nějaký dřevo. Furt nějaké dřevo řešit. A musíme sem dohnat taky elektřinu, že jo? Dovést. A jak to tady provedeme? No asi to provedeme tudy, takhle a takhle. A já doufám, že to bude stačit. No to vlastně, počkej, to nebude stačit. Já to nerad, prosím, pěkně vedu přes to, přes chodbu, takže to povedeme takhle zdí. Já vím, že to je na prd, ale hold. Je to, jak to je. Tak. A Jo, dobrá. Tady si dějou věci. Já zkoumám něco, zkoumáme kovářství, abychom měli obrábění, abychom mohli vyrábět nějaký zbraně. Protože s tím je to docela špatný. Měl bych asi ušít nějaký kožichy taky, protože sice tady Fokus, náš vůdce, má kožich z lidské kůže, což ho strašně jako baví a líbí se mu to. Ale to přidává jenom jedna, že jako nic. Tak ten kožich je špatný, minus 19 a tady je přes den minus 15, v noci je minus 26. Minus 15 ještě docela dobrý. To je večer už. On už je večer? Ty krás, to je rychlý. Uši nám tady těží. Uši má taky, ale z... Ne, uši má kožich z obyčejné. Jo, a z obyčejný kůže už je to minus 29. Do teploty, minus 29. Takže to je samozřejmě takový lepší, no. Takže tak, dřevo my musíme natěžit taky kvůli tomu, že tady potřebujeme dodělat podlahy. Tak, vevnitř máme teploučko 23 stupňů, v ložnicích mají teda 19, tady mám zvednutou extrémní smršť blesků, a tady mám zvednutou teplotu. Tak, to je hnus, doufám, že mi nezačne hořet někde. Někde začalo hořet. Pff, trošku. Tak doufám, že... Tady se to snad nerozšíří. OK, tak nic, rozšířuje. Ježiši, já tady mám zadáno spoustu kácení. Proč mi to nekáce? Já mám opravdu hodně kácení zadáno. Co děláte? Kde je lesník? Jenom jediný lesník. A to je uši. A ten horníčí. Janíčka by mohla být ještě. Co dělá Janíčka? Celý den tak nějak. Budeš lesničit. Do lesa s tebou. Výborně. Má stejně nic lepšího na práci. Tak, tady já se snažím vytvořit podlahu z těch speciálních desek.
My budeme pak muset někde vyřešit ještě kazatelnu a takovýhle věci. A já si říkám, že tyjo, no nejhorší na tom je, že ten střed té mapy je přesně ta bašta. Tam moc stavit nebudu. Takže tady by byla dobrá nějaká kazatelna. Já nevím, jestli tady, ale tady už je to moc okraji. Tady už je to moc k okraji a to by nebylo dobrý. Takže si říkám, že tady bychom mohli vyřešit nějakou kazatelnu. A tím pádem, no kazatelnu, jako to by byl takový sál asi velký, který by byl, kde by byla hostina, kde by byl symbol, kde by se konaly nějaký rituály, obřady, bylo by to vyzdobený a tak dále, tak dále. Takže to by jako asi mohlo být tady nějak, když já to tady zkusím takhle nějak navrhnout. Mohla být takováhle místnost, třeba relativně velká, ne? Kdyby to bylo takhle, s tím, že samozřejmě by tam byly nějaký sloupy nebo něco, a tady by byla taková nějaká chodba, s tím, že i tady kolem by byla chodba. Víte, jak já mám rád chodby. Ta chodba by mohla vést i sem, pak takhle. A pak tady někdy bude geotermální elektrárna, která úplně nevím, jak zabere místo, pravděpodobně až k tomu, takže to je blbý. Takže to bude asi až takhle nějak. Tím, že ty povedeš takhle, tady to můžeme celý zamostit nějak, to je jedno už. Ale tady by to chtělo asi rozšířit, protože jestliže tady, já tady to musím taky celý zamostit do prčic, tady už to bude taky komplikovanější. Jo, tady budou pak ty otrocký obydlí. Tady budou bydlet otroci, tak to tady pak musíme nějak vymyslet. Tady nejspíš tohle to bude stačit asi takhle. Nejsem si jistý, nevím, nemáme zatím geotermální tu. Takže takhle. Jo, to by šlo, asi možná uvidíme. Tady by teoreticky mohly být nějaký osady. Nebo osady, obydlí, tak. Osady, počkej, to je možná moc, že jo? To je moc. To je o jedno moc. Tady by mohly být zase naše klasický 5x5 pokoje. Tak, třeba takhle. Proč ne, to by mohlo, to je docela hezký. Co teďka jako asi potřebujeme nejvíc, tak jsou noví lidi, jako ideálně by to chtělo ještě tak jednoho, dva nový kolonisty, nový gurmány a to by bylo pak dobrý, pak by to všechno líp ocejpalo. Výborně, hele, dokončeno kovářství, to je krásný, tak teď mi tady hoď, jo. Nevím, jestli dlouhý čepele, já si úplně nepotřebuju, nebo plátou, zbroj, produkci, léčiv zatím taky, jako, tyhle věci jsem nikdy nějak neprodukoval. Obrábění, pojďme. Potřebuji zbraně. Víc zbraní, abychom mohli dělat nájezdy. Co jsme si všimli na streamu, tak je to v rámci, já nevím, jestli to je v rámci peče, možná spíš, asi. Nebo jestli v rámci toho DLCčka, nevím. To je těžký vždycky, jo, pokud nestuduju patch notes a nevím, co všechno přidali v tom a o něm, tak nevím, co všechno je v rámci jednoho či druhého. Ale objevují se tady takovýhle různý, jakože v podstatě jako úkoly, ale není to jakože vyložený úkol, nevyskočí vám to jako úkol, ale vyskočí vám to jako, že se tady někde objevilo jakési místo přiřazené k nějaké frakci, a je to třeba tady lovecké nějaký stanoviště, nebo tady pila, jo, tady zase nějaký lovecký. A to je v podstatě nějaká dočasná jako základna, mini základna nějaká, že jo, nějaký tábor. Tady vidíte, kolik je tam lidí a vidíte, komu to patří a co se tam nachází. Takže 62 vlčí kožešiny a 131 pemikanů, tady máme zase 306 dřeva. Je teda vtipný, že se to
za těch 20 dní, co to tam je, nebo 10 dní, nebo jak dlouho to tam je, že se to nezvětšilo, to množství toho dřeva, ale tak to je jedno, to je detail. A vy máte možnost, že jakoby na to zautočit v podstatě a dobít to. Jediný problém já v tom, v téhle mechanice zatím vidím, že jediný tyhle ty jako tábory, které mi to nabídlo, jsou od mých jediných potenciálních spojenců aktuálně. Protože Združení Taus, já jsem si znepřátel tím, že jsem zajal jednoho jejich podřadného dělníka. Mě tam procházel podřadný dělník, což je ta jenička, myslím, že já jsem jí zajal a minus 90 netka. Ještě mě nenávidí mě víc, než tady nějaký kanibalistický kmeny pomalu. No, tady ten divoký kmen. OK. Tyhle si piráti mě nenávidí hodně. No, takže jo, Gubalkama je teďka aktuálně teda ještě Združení Banbobar. Jsou jediný dvě frakce, které jako já mám neutrální a můžu si s nima nějak reálně zlepšit vztahy. A oba jsou bohužel kmeny, to jsem pokáknul tohle, že jsem si znepřátel tyhle, protože ty budou mít lepší věci. Co se dá dělat už, ale to znamená, jo, skvělý, já bych tam dělal třeba nájezdy. Ono by to bylo fajn udělat nájezd, vzít si nějaký jídlo, kožešiny a takovýhle věci, ale nemůže to být jako od téhle frakce, nebo od téhle teda už, nebo jo, od nějakých znepřátelených. To by mi dávalo větší smysl, než od těch jediných mých přátel. Mám dělat nájezdy na ně. Tak. Dřevo, 161, málo. Těžte víc. Ono je, ale není odnošený. Počkej, tady kolik se tady válí dřeva? 249, dobrá. Pojďme dělat podlahy. Jaj. Vlastníka jeníčka. Nádenice? Nádenice. OK. Jak to uděláme? Skladiště. Zakázat vše. Výrobky. Léčiva. Boom. Počkej, tady chci ale bídus. 9. Jo, jako v zimě, abych to mohl otevřít nějak ty střechy a zdi a tohle, ale kdo se s tím má furt to? Někou to je zbytečné, jako zbytečně oprus to furt hlídat a kontrolovat a starat se o to. Tady máme hezký květináč. Tak, 5 stolečků by mohlo zatím stačit. Stojací lampa. Ta by mohla být zde prozatím. Tak. Hezké. Hezké. Skutku hezké. Hele, to je vrk. Nemůžu ochočit, že jo. Máme úroveň ještě. Jsme bez úrovně. Baterku by to chtělo taky postavit, nějaký komponenty natěžit, to můžeme vyřešit asi tady tímhle s tím. Kolik tý oceli máme? 151 plus tady se válí ještě nějaká 140. Nějaká 140 si tu válí, to je dobrý. Jídlo, jak jsme na to? Máme nějaký lidský maso ještě. Jo, lidského masa tady máme ještě dost. Takže to se neskazí. Pemikan by nežerte, ten si chci schovat na cestování případný. Pojďte mi dělat nějaký ty pískovcový bloky tady žádný pískovec není, což je napitel, takže mi ho tam musíte přesunout, máme nějaký poblíž někde, vidím akorát tohle a pak leda ho těžit, no, což se mi nechcem. Samozřejmě tady je nějaký pískovec, tak co ten trénink toho zvířete? Já, jo, počkej, on ho možná nebude moc trénovat, nebo bude moc trénovat? No snaží se, ale nejde to, protože my nemáme tu úroveň, že jo, mám kej pocit. Asi ne.
Počkej, Michal má 10, to by mělo jít. Ne, počkej, tady dozorce, přikoukám na dozorce. Kde to je? Chovatel, tak uši 4, 3, 4, fuck, ok. Blbý, no. Tak jo, tady máme kolonie, tady stavíme. Excelentní, dobrá, dobrá, běžná, excelentní, dobrá, tyjo, to je skvělý. Excelentní, dobrá, excelentní, wow, paráda. Tady pak přichází potom na řadu rozšíření mrazáku, rozšíření kuchyně. Bude dobré. Tady bych dokonce možná zauvažoval o chodby nějaké. Ale vlastně tady je šachta, tak nic. Tam dám topení, pak jak bude víc pokojů, tak tady dáme, nasáčkujeme topení. Tak, pojďme stavět další, pojďme stavět ty pokoje. Ať máme připraveny pro naše zájemce o ubytování, které nesežereme. tak. Nějakou tu urnu bychom teda tam měli ještě dát, to byl dobrý tip. Na streamu jsem dostal, že my nemůžeme vyrábět pořádně sochy, nemáme umělce. Ale můžeme tam dát urny, tady myslím, že jedna, tak můžeme zabrat a přemontovat. Sem, se jim líbí ty urny. Tady se mi nelíbí, ale ta podlaha teda, to je ošklivý, tak. A nemáme zase co? Dostupný úkol, masořez... masořez Zedismu, oh no! Dozvěděli jsme se, že relikvie Zedismu je poblíž. Masořez je starověký objekt venerated. Já furt si nezapamatuju, co to je venerated. Venerated je uctívaný. Uctívaný, wow. Je to starověký objekt uctívaný všemi zedisty. Jestli bys ho mohl získat, mohl by si postavit velký relikviář, abys učinil zedisty šťastnými a přilákal bohaté poutníky a přinesl ještě více lidí k zedismu. Prve potřebuješ najít masořez. Sleduj příležitosti k získání informací ohledně něho. Já nevím, jestli to můžu přijmout jako rovnou. To přijmeme. Ale nevím, jako jestli to nějaká jako... Potřebuješ teplé oblečení, jo. Jestli... Tady je v té chodbě minus 10, ty bláho. Jestli jako to byl dobrý nápad to přijmout teďka, nebo jestli jsem to měl nechat až na později, anebo jestli ten, že nepřijmu hnedka, tak on skončí, že jo, ten kol. Hele, tohle já smažu. Tyhle ty políčka zatím. A na jaře pak se budeme rozšiřovat, pak budeme farmařit jinde. I když tady teda jsou ty, tady jsou, tady je úrodná půda, no, co se dá dělat na to. Dlabu. Tak jo, tady doplňujeme, stavíme, ok. Hele, tohle sto, jak by to vypadalo tady? Samozřejmě by to chtělo asi nějaký jako chodby, ne? Když by to chtělo chodby, tak by to znamenalo takhle. Mít. Nebo jako zdí, že jo, takhle. Kdybychom měli mít zdi kolem toho, tak by to, aby to nebylo otevřený. Neolitická karavana, to jsou zase tihle zdi, no, prostě nejde někdo normální taky. Dlouho nemáme žádný boje, útoky, nic, tyjo. Možná změním vypravěče asi. Relativně nuda s tou Phoebe. Chillax, nebo jak se jmenuje.
Vím, že já bych udělal... To bude, to je možná pro otroky zbytečný, ne? Aby měli 5x5 stejně jako naši. To já nevím, kolik potřebuje takový otrok. Když je otrok by měl takhle 3x3, to je zase malý, ne? Tak by měl takhle. To je raz, dva, tři, čtyři, krát... 4x5? To je blbost. To mám. Jo, to bude takhle, musí být. 4x5. A nebo 3x5. 3x5 by taky nebylo špatný asi, co? Tím pádem bychom mohli mít... Jak je to velký? Ale prčic už. 5x7, ok. 5x7. Skupina dobrodců opouští oblast z důvodu nebezpečné teploty. Tak čau, jsme se tady teda pobili. Šlo by to takhle teda? Tady by byla zeď a tady by byly dveře. Jo, to by šlo, ok, cool. Takže tady by bylo takhle, tudíž tady takhle by to bylo volný. A tady by to bylo takhle volný. Tak. Jo, to by šlo teoreticky, co? A... Takhle. Wow, OK. Máme ubikaci pro 3 otroky. Počkej tohle. Tak. Zatím bych takhle nechal asi. A uvidíme. Uvidíme, jak to půjde do budoucna. Komponenty natěženy, tady ještě něco zbylo. Pojď ještě vytěžit nějakou tu ocel, lidožravá smečka, bobrů. Oh no, a mají skáry, kolik jich je? 4. Tady to není útok, který jsem si představoval, teda upřímně. Bobříci jsou tamhle. Pojďte ještě sem všichni zatím, když dojdou. Tady v té chodbě by neměla být taková kosa, tady 6 stupňů. OK. Mají všichni zbraně? Všichni mají zbraně, OK, už máme všichni zbraně nějaký. Hej, nestřílej mi na vodní elektrárnu, ty viděli to. Ty jdou kam tihle? Bobříci. Palte! Oh no! Uši! To je náš jediný doktor! Ah. Počkej. Raz, dva, tři. Tady je čtvrtej. Vy dva musíte jít lovit posledního bobra. Počkej, ty bys mohl umlátit k smrti alfa bubra. Mě neříkej, že budeme mít taky skáry. Ne, dobrý, ok, tenhle je naživu. Kde je ten jeden bobr? Ne, ono to bude do mrtvolu, on to nebude živý, jo. Kde je ta svíňucha? Tady zase nahoře, do prčic. Tak, uši se vyléčí. Doufám, že to není nic vážného. Není žádná tragédie. To jde zase dolů, co to je? Tady pustím nějakou clownskou hudbu od Bennyho Hilla, ne? Normálně k tomu. Palte! Vrku zapro! Vrku! Kurňa, oca jste mu ustřelili. Ježíš, vy jste nemehla.
Pokusy dělej. Zdrhej. Celý den tady strávíme zabíjením bobrů. Janíčko, střílej! No proto. Jesus, ty pogo. OK, Michal je tady, kde je uši? Uši hraje šachy. Hele, až dohraješ, tak si jdi lehnout. Tak, výborně. Tady nám tě nikdo nezasadil. Tady dáme něco jiného, růže tady dáme třeba. Nezdařený úkol. Vězněný Queto se nezdařil. Počkej, já jsem ten úkol ale nepřijal. OK. No tak nic. Dobrá. Tenčí se nám zásoby jídla. Zrada. Počkej, to už je to zpracovaný, bo to je fakt to maso už, oni se nám hodně tenčí zásoby jídla, ale jako fakt, že ho jako hodně, hodně, OK. Ty zimy jsou tady dlouhý, to je nezvyk pro mě. Wow, zmasakrovaný medvěd. To ty krysy na něj zaútočili, nebo co se tady, oh, hello. Pojďme ulovit tohle. Jediný, co nesmíme jíst, je vlk. Lesní. Polární, jo. Vlk lesní ne. Toho jsem omylem snědl a jim to kazí děsně náladu. Děsně jim to kazí náladu. Tak. Ještě nějaký lidský maso z toho, ještě něco uvařej. Počkej, já furt vařím, ale ty chut... Ježiš, já jsem vůl, že jo? No že jo, no jasný. Do prčic. Tím jsem si to spotřeboval. Já vařím chutný jídla. Ne, no. To je ono. Tady sporák uprostřed. Uprostřed ničeho. Hezky, máme médiu, béďu, krásný, super, to je stejků medvědích. Myslím, že by měli být všichni ještě tak jako nějak happy z toho, že jedí lidský maso, ano. Je promáčená žádná poprava. Už to bylo dlouho, co nebyla poprava. Musíme jako popravit do prčic. Nejdeší, že já budu muset... Want kazatel appearance. Jo, uši má kazatelský to. Ty máš co? Ty máš třepinovou helmu. Jaj, počkej, tak uši mu sundáme tohle. A tobě sundáme tohle. Michala si vezme... Ježiš, uši takový dlouhý vlasy, jo. Uši si vezme... Nebo Michala si vezme... To a uši si vezme to. Dáme doskoumat. Tady je 22 stupňů, to je dobrý. Jako teplotně jsme na tom dobře. Jsme na tom dobře i baterky. Možná postavíme ještě jednu pro jistotu, proč ne. Tak a... Jo, dobrý. Jídlo, dobrý, máme maso. Maso. Jsme masožrouti, no. Co se dá dělat, budeme jíst. A hele, počkej, toho mývala tady můžeme ulovit ještě, proč ne? Že tady blízko takhle, ať nemusí chodit někam daleko v té zimě. Tak a Michala nám to doskoumá, to je ideální, postavíme ten stůl na to obrábění. Tady mi furt nikdo nepostavil tu podlahu mimochodem, nevím co dělají teda. Nikdo to furt nepostavil, dřevo, jo, my nemáme dřevo, oni veškerý dřevo už použili na něco. Aha, já myslím, že ještě máme dřevo, tak to ne. Tak to je moje chyba. Tak, výzkum dokončen, děkuju, necháme výzkum za chvilku výzkumem. A pak vezmeme ty palné zbraně. No. A postavíme tady obráběcí stůl, produkce, obráběcí stůl. Zde a pak tady postavíme ještě kovárnu, ne? Kovárna na elektřinu, tak.
Tohle rozšíříme určitě do budoucna. Tohle určitě do budoucna rozšíříme, tak energie, kabel, sem třeba. Výborně, a můžete mi sem dát ještě jeden tenhle parchant. Děkuju, takhle, boom. Tak jo. Hele, Janíčka si vzala helmu, proč ne? Michalo, dívá se na mraky. Tady máš tohle, vem si to. Chci si to vzít, já ti to dám teda vynuceně, ale to je to, že já jí to dám vynuceně a ona bude ráda, že to má to, co má mít, ale nebude ráda, protože to má vynuceně. Ach jo. Schválně jo, potřeby. Chce to oblečení, minus 4. Má to? No, ono to nepřidává nic, jenom to neubírá. OK, v pořádku. Terčem urážky, kdo ji urazil? Neuspokojivá relaxace. OK, takže nemá negativní bonus za to, že to má. Ale má to vynuceně, no. Dobrá, tak jo. Hele, to by bylo všechno. Já myslím, že máme plány do budoucna. Plány jsou velké, lidí je málo, potřebujeme více kanibalů, gurmánů, abychom to tady zvládli a přežili a mohli rozšířovat zedismus zase dál. Potřebujeme lidi, abychom mohli popravovat, potřebujeme lidi, abychom mohli jíst. Potřebujeme lidi, lidi nejsou, já možná zvednu asi toho vypravěče, aby to bylo zajímavější a víc útoků. A jo, pro dnešek všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tehdy a Realm World z našeho Let's Play DLC Ideology a našich gurmánů z bažiny u Lidožrouta. A se uvidíme v úterý pravděpodobně na streamu, budeme pokračovat dále. A, toť vše. Tak si mějte hezky a čau.